Účastníci Bratislavskej telefónnej ústredne sú často veľmi rozhnevaní. Bratislavská telefónna ústredňa je totiž nesmierne preťažená. Ústredňa má 6 000 účastníkov, no Bratislava potrebuje viac telefónov. Preto stavia Poštová správa novú automatickú telefónnu ústredňu pre 4 000 účastníkov. Telefónnu ústredňu vyrobil národný podnik Tesla v Pardubiciach. Montáž prevádza 20 odborníkov z tohto podniku. Stará ústredňa bude spojená s novou a účastníci telefónneho styku v Bratislave budú môcť volať bez akýchkoľvek ťažkostí prostredníctvom obidvoch ústrední. Novinkou bude zavedenie 5 miestnych čísel účastníckych staníc. Poštová správa zamýšľa odovzdať novú bratislavskú telefónnu ústredňu do prevádzky pred koncom dvojročnice a síce už 29. augusta na 4. výročie Slovenského národného povstania. Tenhle mladý muž, stejně jako asi všichni Pražáci, už slyšel o pražské telefonní časové službě. Čtrnáct, 5, 20 vteřin. Halo, slečno. Halo, halo. Dívčí hlas je mu zřejmě sympatický. Jak pak asi vypadá jeho majitelka? Uvidíme. Tak tohle je ona. Co je platné, že její ličtí spolupracovníci důvěrně říkají Alžběta, když je to přece jenom stroj. Třebaže jeden z nejdůmyslnějších. A ten sympatický hlas? Ten vychází z těchto otáčejících se kotoučů, jejichž zvukový záznam převádí fotobuňka ve slyšitelný zvuk. Tak počítám, že z té schůzky asi nic nebude. V telefonních centrálách je rušno od rána do večera. Ve větších městech denně registrují desítky tisíc rozhovorů. Tyto přístroje, které nám ušetří hodně času, dělá závod Tesla v Liptovském Hrádku. Nedávno zahájili výrobu nového typu T57. Aparáty mají lepší vzhled a jsou dokonalejší také akusticky. Nový telefonní přístroj budeme v příštím roce vyvážet do 28 zemí. Tady bezohledně. Ruchlí vám, Jeruško. Máte večer čas, jo? Co? Halo? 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 Ano, to je on, pan Bezohledný. Nevíme, jestli tohle všecko je jenom jeho práce. Asi, že ne. Takových jako on je totiž víc. Pranic se neohlížejí na to, že by chtěl někdo telefonovat ještě po nich. A možná v naléhavější záležitosti. Ty bezohledné to nezajímá. Telefon, který zkonstruovali ve výzkumném ústavě v Jenonicích, nepotřebuje žádné vedení. Stačí položit jeho kratičkou anténku poblíž kolejnic, plotu nebo na ústřední topení a spojení i na velkou vzdálenost je navázáno. Je určen záchranným četám v dolech, ale jeho použití bude jistě širší. Také někdy ztrácíte nervy při čekání na meziměstský telefonní hovor?
Aby se zkrátila čekací doba a spojení mezi Pardubicemi, Prahou a Brnem, bylo v Pardubicích instalováno zařízení pro rádiový přenos telefonních hovorů. Montáž 2 parabolických antén o váze 4,5 metrických centů byla za pomoci vrtulníku Mi-8 provedena za 35 minut. Přenosové zařízení bylo vyrobeno v závodě Tesla Hloubětín. Stesků na pražský telefonní seznam je dost a dost, protože v něm nenajdete v poslední době tak časté změny čísel. Redakce seznamů se snaží napravit situaci novým a rychlejším technickým zpracováním údajů. Doufejme tedy, že častější a doplněná vydání seznamu ušetří lidem čas i nervy. Zahájením provozu automatického meziměstského telefonního systému v Jablonci nad Nisou se dnes československý elektrotechnický průmysl zastoupený Teslou Karlín zařadil mezi dodavatele uzlových telefonních systémů druhé generace. Pro příště tedy mohou československé spoje plnit úkol modernizace a automatizace naší telefonní sítě s využitím špičkové tuzemské techniky. Konkrétně v Jablonci nad Nisou a okolí umožní dnes otevřená ústředna účastníkům přímé spojení s více než 40 tranzitními a uzlovými obvody v Československu a s 20 dalšími státy světa. Zahájení provozu už 142. automatizovaného uzlového obvodu u nás se zúčastnili federální ministr spojů Vlastimil Chalupa, federální ministr elektrotechnického průmyslu Milan Kubát a řada dalších hostů. Zavězte meziměstského účastníka ode dneška, volejte přímou volbou. Ano, dávám. Halo. Poslední den provozu manuálních telefonních ústředen ukončil další etapu vývoje telekomunikací v uzlových telefonních obvodech Nymburk a Poděbrady. 7,5 tisíce účastníků telefonní sítě v Nymburském okrese se ode dneška může spojit se všemi automatizovanými místy v naší republice a prostřednictvím pražské ústřední telekomunikační budovy zároveň s téměř každým hlavním městem Evropy. Závěrečné stovky z každodenní 4000 dávky záznamných lístků vyplňují právě v této době spojovatelky kolínské telefonní ústředny. Dnes v noci zprostředkují poslední hovory pomocí kolíčků manuálních ústředen. Už zítra přesně v 6 hodin ráno vytočí první účastníci číselné kombinace Prahy a 80 dalších uzlových telefonních obvodů v Čechách i na Slovensku automaticky. Nová ústředna zároveň umožní i přímé spojení z Kolína do 24 zemí Evropy. Odborné učiliště telekomunikací Jesenická ulice v Praze. Zde se připravují odborníci pro telekomunikační techniku. Učební obor spojový mechanik s odborným zaměřením na sdělovací sítě a spojová zařízení umožní poznat vše od telefonního přístroje po složité ústředny. Ve 3 ročnících je skoro 400 učňů. Po vyučení mohou pokračovat na odborné škole a po dalších 2 letech získat úplné střední odborné vzdělání. No, tak je to v pořádku, jo? Tady u Božků teď zazvonil telefon poprvé, ale během dneška a zítřka mohou telefonovat i další obyvatelé Pšeničíkovy ulice na sídlišti Lhotka v Praze. Zatím jich bude napojeno na novou telefonní ústřednu v Kleči přes 300 a další přibudou s rozšířením telefonní sítě. Jak jsme se dozvěděli od pracovníků oblastní správy telekomunikací, chtějí celé sídliště zapojit do konce letošního roku. Pokud ovšem výstavba hlavního města Prahy, výstavba sídlišť včas dokončí další části telefonní sítě. Každý výpadek, ať už jde o vodu, plyn nebo dodávku elektřiny, naruší pravidelný chod podniků, organizací i domácností. Nejinak je tomu, když vznikne porucha na telefonu. Tu dnešní zapříčinili v Brně Komárově výkopové práce. Šlo zhruba o 150 účastníků, převážně ze závodu a družstev, které v této části 4. brněnského obvodu sídlí.
Kuglerovačeta kabelové údržby se proto už od rána pustila do práce. K rychlému zvládnutí dnes pomohlo také počasí. Když se zadíváte na jejich bité ruce, napadne vás hraz drátky. Dnes jich byly desítky, které museli opraváři pospojovat, aby už večer uslyšeli volající po vytočení telefonního čísla vyzývací tón. Veřejné telefonní automaty. V Praze jich je téměř 3,5 tisíce a kontrola jejich správné funkce vždy vyžadovala práci několika desítek lidí. Nyní je tady ve zkušebním provozu zařízení vyvinuté a vyrobené provozní laboratoří Ředitelství telekomunikací Praha ve spolupráci s Technickou ústřednou spojů, které tuto kontrolu provádí dálkově automaticky přímo z ústředny. Po vyhodnocení údajů jde mechanik opravit konkrétní telefonní přístroj. Výsledkem širšího zavedení tohoto systému je tedy vedle ekonomických úspor také zkrácení doby, po kterou je telefonní automat mimo provoz. A to je pro veřejnost informace nejdůležitější. Co dokáže vandalismus a nevšímavost lidí, jsme byli svědky v brněnském sídlišti Bystrc, kde pohotovostní vůz Městské správy telekomunikací se Zdeňkem Svobodou, mistrem veřejných telefonních automatů, a Josefem Simandlem, údržbářem, osazovali nový přístroj v hodnotě 2,5 tisíce korun. Původní totiž cizil neznámý pachatel. Nezákonně se tak obohatil o 107 korun, které byly v mincovní pokladně. Krádeže a poškozování automatů, seznamů a vybavení budek přišlo naši společnost v loňském roce jen v Brně na 190 tisíc korun. A podle údajů letošního roku škody stále stoupají. Nejvíce poškozovány jsou veřejné telefonní stanice v sídlištích. Naopak v okrajových obcích města Brna je situace podstatně lepší, vzhledem k větší celospolečenské kontrole. V Jihočeském krajském městě bychom napočítali 160 veřejných telefonních automatů, které jsou pod denní kontrolou spojařů. Náklady za loňský rok činily 154 673 korun a to jsou peníze jen za materiál. Kromě toho bylo vyměněno 600 seznamů. Starosti dělají spojařům také tyhle kabíny. Sami sklenáře nezaměstnávají a za komunálními, aby se celé budky pomalu přivezly do dílny. V posledních 2 letech se na českobudějovických sídlištích objevily nové kabíny typu Apollo, výrobky místního energovodu. Slouží k naprosté spokojenosti, jsou odolnější, protože jsou plechové. Při každodenní práci jsme dnes zastihli mistra údržby veřejných telefonních automatů Stanislava Vlčka. Denně musí zkontrolovat asi 40 telefonních přístrojů. Musí, protože denně jich v Praze bezohlední vandalové poškodí přes 150. Jen za minulý rok škody takto napáchané dosáhly téměř 1 000 000 korun. Vše z naší vlastní kapsy. Proto se také bude koncem letošního roku zkušebně zavádět nový telefonní přístroj MPM. Bude modernější, ale také jednodušší a spolehlivější a umožní bezplatné tísňové volání. Hlásíme se vám prostřednictvím hlasitého připočovacího prídavku z koncernového podniku Tesla Liptovský Hrádok. V rámci doplnkovej výroby toto zariadenie urýchlene vyvinuli a v tomto roku dodajú na trh 800 kusov. Prídavok je napájaný 4,5 V plochou batériou a možno ho pripojiť sondou na všetky typy telefónov. Maloobchodná cena je 680 korun. Jak se to vlastně zacházelo s takovým telefonním přístrojem? Účastníka volali píšťalkou. To byl ovšem jenom začátek historie spojové techniky, jak nás jí provází výstava 100 let telefonu v Čechách, otevřená nedávno v karlovarském Termálu. První desetiletí dějin telefonu a telefonních ústředen se nesly spíš ve znamení dokonalé rukodělné práce. V tom byli naši dědečkové nepřekonatelní. Až naše generace přidala elektronizaci, moderní automatické ústředny a všechno, co je charakteristické pro současné spoje. Tempo rozvoje je opravdu vysoké. Vždyť, jestliže ještě před 20 lety bylo na Karlovarsku 8 000 účastníků v telefonní síti, je jich zde dnes už 17 000. 2. ledna se na několika místech hlavního města v podchodu u muzea, v ulici Na Příkopech, na sídlištích Stodulky a Řeporyje objevily nové automaty, které ve spolupráci s Výzkumným ústavem spojů vyvinula a vyrábí Technická ústředna spojů Praha. Tyto automaty jsou u nás první, které umožňují bezplatné spojení s čísly tísňového volání, tedy záchrannou službou, požárníky a veřejnou bezpečností. Ověřovací série se teď zkouší v intenzivním provozu při napojení na různé typy ústředen. Pravda, od prvního dne se projevuje řada dětských nemocí. Pracovníkům obou jmenovaných organizací je však třeba ponechat čas a prostor k řešení problému. Alespoň do 30. dubna, kdy zkušební provoz skončí. Rozhodně nedoporučujeme vyjadřovat nespokojenost s novým zařízením, jeho likvidací. Bohužel i takový případ se už za týden vyskytl.
Takto ho znají všichni, kteří v něm denně nebo alespoň občas hledají. My jsme se dnes zajeli podívat do závodu informatiky spojů v Praze 7 na to, jak vlastně telefonní seznam vzniká. Na počátku je karta se jménem, adresou a telefonním číslem účastníka. Pracovníci redakce všechny tyto údaje přepisují na sázecím stroji a podle abecedy je řadí do šupinové kartotéky. Po zalomení se pak celé plato snímá reprodukční kamerou a negativy putují do tiskárny. 2krát týdně tady dostávají souhrnné informace o změně telefonních čísel z celé republiky. Každý druhý rok odsud vychází inovovaný seznam bytových stanic a každý rok seznam podniků a institucí. Ten letošní bude hotov už v květnu. Pre tvarové riešenie novo vyvíjaného celoelektronického telefónneho prístroja, ktorý začnú vyrábať v Tesle stropkov, vypísali verejnú anonymnú súťaž. V spolupráci s Inštitútom priemyselného dizajnu v Bratislave dnes vybrali zo 68 návrhov tento model, ktorý je dielom akademického sochára Martina Kráľa. Je to už tretí telefónny prístroj, kde tvarové riešenie navrhovali poprední československí umelci a dizajnéri, čím sa popri technickej pokrokovosti podstatne zvýšila i estetická úroveň výrobkov. Pracovníci Třebíčské okresní správy spojů už okusili, jakáže je ta letošní zima. Mrznoucí mlha, mokrá jinovatka se proměnila v těžký, přetěžký ledový krunýř a ten je vlastně důvodem toho, že je část obcí Třebíčského okresu bez telefonního spojení. Nejhorší to bylo kolem Jaroměřic nad Rokytnou a Dešova. Ještě několik dnů prý byste marně telefonovali na Opatovsko. Bezmála 4 desítky poškozených sloupů, 85 kilometrů z přetrhaného vedení, přerušené meziměstské okruhy, desítky hluchých telefonů. Třebíčští spojaři ale jistě udělají vše proto, aby ani tato místa nebyla od světa odříznuta nadlouho. Zatím je tento sál téměř prázdný, ale koncem letošního roku zde svá místa zaujme 40 spojovatelek. Vše ostatní už bude řízeno počítačem. Jsme v nové tranzitní telefonní ústředně v Ostravě, kde byl právě zahájen zkušební provoz. Takže už dnes můžete volat automaticky například do Bohumína, Hlučína, Třince nebo Českého Těšína, od zítřka do Vítkova a tak se postupně do začátku prosince k nové ostravské ústředně připojí i další uzlová místa Severomoravského kraje. Do zkušebního provozu byl dnes v Praze uveden optoelektronický systém francouzské firmy Alcatel. Jde o první nasazení digitálního přenosu do naší telefonní sítě. 16vláknový optický kabel, který byl položen mezi ústřednami Praha Střed, Olšanská a Libeň, je schopen současně přenášet 3840 telefonních hovorů. Na realizaci se kromě zahraničního dodavatele podíleli i pracovníci Ředitelství telekomunikací Praha a dalších spojových organizací. Telefonovat sám sobě na 2 aparátech, to je v tomto případě nutností. Jinými slovy právě takto vrcholí půlroční zkušební provoz prototypu vedlejší ústředny nového digitálního spojovacího systému PE400 z Tesly Karlín. V Hradci Králové toto zařízení dosáhlo v průběhu zkoušek solidních výsledků. 1 chyba na 1000 volání. Při jeho vývoji se spojili Tesla Karlín a Liptovský Hrádok a výzkumné ústavy telekomunikací a spojů. Československo se tak stává jedinou východoevropskou zemí, kde vznikla původní digitální spojovací technika. Nasazování nového systému pochopitelně se zvýšením kvality sítí začne v příštím roce. Už teď se však vývoj zabývá modifikací pro hlavní ústředny, které především prokáží konkurenceschopnost se světovými výrobci. Informace, dobrý den. Zaznívá už přes 30 let na druhém konci telefonního spojení, vytočíme-li pražské číslo 5 a 5 čtyřek. Informační služba datuje své počátky však mnohem dříve. Podle pařížského vzoru se začala budovat na sklonku 40. let. Výsledkem je 300 000 informačních karet, kde jsou podle mezinárodního desetinného systému uloženy údaje ze všech oborů lidské činnosti, včetně dnes asi nejúplnějšího existujícího adresáře podniků a služeb. Měsíčně tady zodpoví na 7 až 10 000 dotazů s jedinou technickou pomůckou, otočným registrem. I tyto záběry by mohly mít přední místo v totalitním skanzenu. Současný neutěšený stav naší telefonní sítě o dobrých pár let předběhlo 20 telefonních automatů na kartu s čipem, umístěných v ulicích Hradce Králové. Pro celé město jich v brzké době přibude dalších 30.
Karty v hodnotě 100, 120 a 150 telefonních jednotek jsou zatím v prodeji na 6 místech. Do České republiky je dodává přímo francouzský výrobce. Zřejmě i u nás se díky svému efektnímu zpracování stanou hledaným sběratelským artiklem, aniž by je majitel vůbec protelefonoval, jinak mezi sběrateli ztrácejí na ceně. Hradecký provoz oblastní správy telekomunikací své služby klientům v letošním roce výrazně modernizoval. Stačí nahlédnout jen do odbytového střediska, kde se to blýská novotou. V tomto domku v obci Chabeřice nedaleko Zruče nad Sázavou bydlí přesně 2miliontá účastnice české telefonní sítě. Akciová společnost SPT Telekom zřídila tuto 2miliontou stanici zdarma a zároveň generální ředitel Telekomu Jiří Makovec předal její šťastné majitelce paní Miroslavě Hanouskové jako zvláštní prémii nadstandardní telefonní přístroj se záznamníkem. Zároveň řekl, že 2miliontý účastník české telefonní sítě je definitivní tečkou za érou stagnace našich telekomunikací. Všechny aparáty, kterých jsme tu napočítali celkem 16, totiž fungují výhradně na telefonní kartu. A stejná situace je i na dalších frekventovaných místech. Mnoho lidí ještě zůstává před takovým přístrojem v rozpacích. Potřebují zavolat jen 1 a 100 koruny, kterou stojí ta nejlevnější karta, je jim přece jenom líto. Fungující mincový automat, pro který by jim stačilo pár drobných, hledají marně. Na hlavním nádraží máte štěstí, pokud se rozhodnete si kartu koupit. Mají je tady například u novinových stánků, ve směnárnách, někde s nepřetržitým provozem a dokonce i na WC. Musíte si ale dát pozor na karty předražené, jako třeba u tohoto kiosku, o plných 10 korun. Vandalství a vykrádání peněz byly prý hlavními důvody, proč se SPT Telekom rozhodl k postupné výměně většiny mincových automatů za kartové. Být v Novém Jičíně telefonním účastníkem je téměř stejné riziko jako hrát ruskou ruletu. Schindlerovi obvykle protelefonují za měsíc 93 impulzy. Za pouhých 24 dnů měsíce dubna jim Telekom naúčtoval 80 093 impulzy a vymáhá přes 180 000 korun. O účetní chybu se v žádném případě nejedná, toto pracovnice prověřují ještě dříve, než ten účet je vydán. Pokud bych to chtěl přepočítat na nějaké meziměstské hovory, tak bych musel telefonovat asi 30 dnů, to znamená 24 hodin non-stop celý měsíc. Pokud odmítnou zaplatit, dojde k vypojení stanice, protože na ní budou váznout dluhy. 180 000. Co budete dělat? Nevím. Opravdu nevím, protože tohle to jako odmítám zaplatit. Podle zákona je Telekom povinen chránit telefonní síť tak, aby nemohla být zneužita. Přímo proti Schindlerově domku jsme našli volně přístupnou otevřenou svorkovnicovou skříň. V Gregorově ulici jsou však i další možnosti, jak ilegálně telefonovat. Tady se nám může připojit, kdo chce, tady je to na ulici, je to tady sám na to došáhnu. No tady odsud si můžu klidně zavolat i do Austrálie nebo do Ameriky, že jo? Se svolením pana Tomana jsme si zde připojili náš telefon. Haló? Je tam Sydney? Hello, Jen Barnett speaking. Who is there? Who is there? Zdá se, že Gregorova ulice v Novém Jičíně je ideálním místem pro noční ilegální telefonáty. Snažila jsem se vybrat si peníze platební kartou, tam mě nefungovala. V bance mi řekli, když jsem se byla informovat, proč nefunguje, že pravděpodobně se magnetický záznam smazal Eurotelem. Ten nemám, ležel pouze vedle mé kabelky s kartou na stole v práci. V materiálech, které banky poskytují novým držitelům karet, je uvedeno, že elektromagnetické pole může kartu poškodit. Ne každý si ale uvědomí, že zdrojem tohoto pole může být i mobilní telefon. Mnoho lidí dokonce nosí karty přímo v telefonním pouzdru. Takové případy se skutečně stávají a kartu potom nelze použít ani v bankomatech, ani v elektronických platebních terminálech. Dochází k poškození nebo znehodnocení dat na magnetickém pásu právě působením elektromagnetického pole. Podle odborníků se dá zatím těžko určit, jaká je bezpečná vzdálenost karty od mobilního telefonu. Přesně to říct nemohu, to nemáme odzkoušené, ale tak minimálně 20 cm. No a po případě dát tu kartu do plechového kovového obalu. Vypínat mobilní telefony při vyučování musí například žáci základní školy v pražské Táborské ulici. Jejich zvonění se donedávna ozývalo i na soukromém gymnáziu Jana Palacha. Stalo se mi to při matematice a při angličtině. Co následovalo? No nic, strašně jsem zrudla, hrozný trapas. Pan profesor mi řekl, že ho vyhodí z okna příště. Zazvonění telefonu při hodině proto dnes znamená, že skončí v rukou učitele.
o mobilní telefon pro tu hodinu ten dotyčný přijde a že jeho rodič si bude moct mobilní telefon vyzvednout hned po vyučování. Rodiče pořizují dětem mobilní telefony hlavně proto, že o nich chtějí mít přehled. Aby prostě mě mohli kdykoliv zavolat, když jsem třeba venku, aby se mě mohli zkontrolovat a tak. Abych se mohl třeba ohlásit, když třeba jsem někde venku a přijdu třeba o něco později, aby neměli starost. U středoškoláků ale může být jeho vlastnictví i otázkou prestiže. To jsem zjistil i po rozhovorech s některými studenty, že byl pro ně cílem mít ten mobilní telefon. Tam jde spíš o ten telefon, jestli jaký máte telefon a pak už je to teda ta otázka prestiže. Zákaz používání mobilních telefonů vydalo zatím jen několik škol, další o něm však uvažují. Problémy sice zatím nemají, počet telefonů mezi žáky ale vzrůstá.